Dámy a pánové, já jsem Rubon a já vás vítám do nové série Harry Potter. Oh yeah. Oh yeah. Vítám a zdravím všechny mudly na mém kanále, já jsem Rubon a společně si zahrajeme novou sérii. Sérii ze LEGO hry Harry Pottera. Rok 1 až 4. Dáme novou hru, ať načtem, jasně, jdeme na to, nebudem zdržovat. Tak, a už to začíná. Přiznám se, viděl jsem prvních asi 3 minuty, ale pak jsem to rychle vypl a řekl jsem si, proč bych se na to měl dívat a pak to hrát, abych to, tak si zahraju a abych měl z toho první first feeling s vámi společně. To super udělané, je to hra z roku 2010 a už letí Hagrid. Výborné, Hagrid. Výborné. Je to super. Strašně se mi to líbí. Celá hra bude podle příběhu, co se stalo ve filmu. To uvidíme i tady v té hře, akorát v podobě komických, směšných, legračních scének. Jako jsou třeba tyhle. Je to super udělané, nemá to chybu. Strašně se mi to líbí. A už letí a dopisy. Ty sovy tam. To ti nepomůže, chlapče, stoustovače, super. Dokonce i z pračky. Před bradavicemi se neschováte, troubové, a už je tady Hagrid. Díky, Hagride. Už půjdeme hrát? Ne, pořád ne. Jaká kytara. Jída. O, už hraju, super. Dobře, to skáče. Oh, tak to je dobře udělám, super. Hraju to úplně poprvé, jo, abyste si nemysleli. Počkej, tady mám jít? Ojej. Asi bych měl sbírat co nejvíc těch, ne? Penízků, nebo těch Lego, co to je jako penízky. O, oh, to je super. Ok, ne. Dobře. Co to ještě umí? Je tady něco? To nic. Jo! Lol. To je super! To je super, že to ani člověka tak neomezuje, může si tady vážně dělat co chce. Co teď poskládám, co? Jo, to je nějaký obraz. A jeden ze dvou, tak ještě najdem jeden. OK. OK, her je nějaký divoký. Ne, trošku to jsem nechtěl. Ty můžeš co?
Jo, jako Hagrid bečkem kouzlí a ty máveš, jo. Dobrý. Cvičky. Můžete něco udělat? Ne, tak počkej, najdeme ještě s Hagridem nějaký ten. Všechno rozbijem. Jasně, nemáme. To je super, to je super. A to ne. Tam nemůžu. A z toho jsem minule poskládal, jo, super. Bude mě 2 ze 2. Rám na, co to je, na fotky? Co jsem dostal? A to chci. Jak to získám? A kdy jde pozdě? Já to chci! Ještě zkouším tlačítka. Hraju to na gamepadu, jo? Tak jsem možná říkal press F2, ani... To start. Na gamepadu asi nezmáčknu F2, chlapci. Dobře, jdeme tady. Už pojďme nahoru, třeba to vememe z vrchu. Dobře, vememe Hagrida. A Hagrid. Tak, pojď čarovat. Tady. Ježišmarja. Počkej. Ne, promiň, Erik. Tak. Co mám dělat? Kam se tady stoupil? Co je to modré kolečko? Už umím Leviosa. Proč? Dobře, lidi, omlouvám se, bude to v mém podání hrozně zmatené, protože očividně tohle hrají poprvé. Zahoď to. Hoď to dole Hagridovi. Okay. No, může být. Počkej, tady ještě pozbírej. Já chci vzít hento. Počkej, Hagride, ty umíš Leviosa. Ne, chyť Harryho. Ty běž pryč. Ale. To nechci. Já chci tamto nahoře. Tak jdeme, jdeme dál radši. Tak jo. OK. Co ty už jako jenom Hagrid? Proč bys používal na otvírání dveří Leviosa? O, poskládám něco. Je, to je super, tohle se mi líbí strašně. Flašky. Můžu tady něco nějak využít, nebo rozbít. No super, to chci. Všechno s ním. Jdeme dál, rychle. Co tady? Ahoj. Ahoj. O, to chci. Ale mně chybí ta jedna část tamá. OK. Chci to. A ne, tebe nechám. Tady je co. Zip to, všechno chci. Z tohle něco poskládám určitě.
Tak. Tak, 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 co to bude? WTF? Lol. Dobrý, a to je co? OK. Hagride, proč tohle děláš? Zahoď to. Jeď tam, ale. Ahoj. Já jsem Harry, ahoj. To nemůžu nějak ovládat. OK, jdem dál. Co tady, měli bychom někde najít? Obchod s hůlkama. Počkej, to můžu kouzlit. OK, tak to bylo všechno. Tady co? Počkej, to bych... Harry, stůj tu. Ne! Já jsem nevěděl, že mě bude ovládat takhle. No, výborně. Díky, Hagride. Čau. What? To byl Ron? Co to bylo? Lidi, jsem hrozně zmatený, jo? Takže no hate, please. Počkej. Hagrid může... Ano, Hagrid může ničit. Tady. Co dám tady? Zase něco poskladáme. Nějakou klízeče. Já jsem to rozbil. Co to je stůl? Nebo co to bylo? To asi stolek. Holy shit. OK, tady. Mapa oka. A kytku nechcu. Jo, aha. Chápu. Abych se dostal dál, potřebuji tam i kytku. Hodíme tam pavouka. Pum to tam. A dej mi zmrzku. Vytřep mi zmrzlinu, Hagride. Jivane. Vemu. Pas to tam. A pozdně. Super. Okay. Tak jdeme dál. Ty máš páru, Hagride. Dobře, dobře, jdeme dál. Jdeme dál. To je super, lidi. Strašně se mi to líbí. To je, já jsem z toho nadšený jak malý kluk úplně. Počkej, ne, to jsem nechtěl. Jo, my jsme v bance. Dej mi nějaký penízky. No tak. Jsou to penízky nebo jenom skóre? Co mi poskladáš? OK, tak ty to tady jenom uložíš, můžu tady pro... Holy shit! Super, dej mi, chci víc. Nemůžeš běhat rychleji? Nevadí, nevadí, tady nesvítí. Bum, tady nesvítí. Bum. Počkej, já to pozbíru. Tohle chci, tady nesvítí. Jak do toho úplně buší, ne, ti skřetí? Co to děláš? What? OK. Co, nevím, co to bylo. Tak, jdeme dál, ještě tady. Jedna. Co dostaneme? Ještě tady. Hop. A co? Já chci odměnu. 8 z 8, lidi. Hej, to je co? Obstu. Pěkně, pěkně. Já prostě, co vidím, co můžu na něco kliknout, tak to udělám. Protože jsem zvědavý vždycky, co to udělá. Takže moje zvědavost. Vidím, že...
jedině goblin, jasně, skřetí můžou jedině odemknout, a tak pojďme tady. Ale proč jsem nedostal nějakou odměnu, jsem dosvítil všechny ty. A není tu tady ještě něco? Tady. Zase tady někdo rozházal ty knížky. No dobrý, tak jsem tady udělal všechno, co jsem mohl, a odměna jako nic, jo. To jste mě docela jako zklamali, u ní. Dar skřete, ahoj. Daj mi, odemkni trezor, daj mi peniaze. Buchni do stolu, Hagride. Ne? Jaké má uši? Vidíš ho? To je Harry. Je to on. Jaký přívěšek, ne? To je práca. Taky bych takovou chtěl, malovat si tam. Ježíš, úředníci. Já hraju za jako toho, za skřeta. Halal. Jakou má tu hlavu, no okej, jdeme. To ať s tím pořádně, výborné. Co můžu dělat, když tady zaskřetat? A tím se přepínám. Okej. Odemkni. Proč to? Hagride, ty to určitě dokážeš. Ne? Okej, tak ne. Harry na to ještě. Harry neumí ani pípnout kouzelné sloví, kouzelné ty. O, to co? Ne! Uvidí, jedu! Ne! Je, promiň, Harry. To je top, lidi. V pracovní době si tady tak jezdím, pohoda, jo. Ne! Pardon, jedu. Okej, stačí, jdeme dál. Ne, ej, já jsem z toho úplně nadšený. Okej. Je to tvoje banka, ty nejsi schopný si tady otevřít bránu. S tom chlapáka. Tak pojdem. Jej. Počkej, proč to sbírá? Je to jedno, kdo to sbírá, jo? Peníze jdou mě. Okej, okay, co tady? Pozor. Otočíme. O, trezor. Jo, potřebuju Wingardium Leviosa, tak poskládej mi. Skládej mi něco pěkného. Odpočítá peníze. Super. Co teď? Pár. Dej mi cash. Dej mi. Rychle. Pozvání. Jo. O, super. Já teď pojedeme. Dobrý. Valíme. Dobrý. Tak jo. Rozhodl jsem se, že díly budou mít tak cca 20 minut. Takže asi to tady ukončíme a do trezoru se podíváme až v dalším díle a budu se na vás těšit. Zatím se mějte. Čau.